Tak dobrý den, slyšíte mě? Jo. Kdybyste mě neslyšeli, tak na mě mávejte, já s mikrofonem nečasto vystupuji. Takže já se představím a řeknu vám, co tady dneska budeme dělat. Moje jméno je Kateřina Pojerová, pracuji jako vedoucí informačních služeb a v neziskovky CZ. Možná tuhle organizaci někteří z vás znáte, pokud ano, tak se mi přihlašte, abych věděla, s kým tady budu si povídat. Pokud neznáte neziskovky CZ, možná třeba znáte tuhle organizaci pod názvem, který měla do roku 2007, to bylo Informační centrum neziskových organizací nebo bezkratce ICN. Takže tohle vám něco můžu možná říct. A pracuju vlastně v té organizaci už druhým rokem a práce mě baví, protože je dost rozmanitá, takže pokud byste třeba i z tohoto vystoupení měli potom nějakou motivaci pracovat v neziskovém sektoru nebo motivaci nebo třeba nějaký jakoby nápad dalšího uplatnění po vašem studiu, tak je to určitě to, co jsem tady chtěla taky dokázat. Já jsem svoji přednášku nazvala Informace jako služba pro neziskové organizace. Možná, když se nad tím zamyslíte, tak to je trošku blbost. Přišlo to někomu jako blbost? Ne. A proč? No, že to přišlo jako... Jakože informace je informace, služba s tou bude špák. No, jako, jenom ta samotná... Informace se dá říct, že je třeba surovina pro tu službu. Není to ještě služba hotová, musíme s tou informací něco udělat, abychom mohli potom to vydávat za službu. Musíme to nějak zacílit, musíme jít třeba propagovat tu službu, musíme ji dostat k tomu koncovému uživateli, takže je to možná trošku taková provokace. Jestli jste si všimli, že to není úplně pravda. Co je neziskový sektor? Mně vždycky přijde, že to musí každý vědět, ale není to úplně tak, takže já to tady radši řeknu, abychom si rozuměli, o čem budu mluvit. Neziskové organizace, vlastně tenhle ten pojem není nikde v zákoně ukotven, není to nikde definováno, ale je taková domluva, že do neziskových organizací vlastně patří některé právní typy organizací. Já se potom k tomu vrátím dále. Zatím tady vidíme, jak je neziskový sektor vymezen vlastně vůči státnímu sektoru, vůči státní správě a samosprávě a potom vůči dalším typům organizací, které nazýváme firmami, komerčními organizacemi, obchodními společnostmi a tak dále. A neziskový sektor je vlastně hodně se doplňuje s těmi ostatními sektory. Důležitá věc tam je, že nezisková organizace není založena primárně za tím účelem, aby generovala nějaký zisk, který se potom rozdělují majitelé té organizace nebo nějaký jednatelé. Ten neziskový sektor nebo neziskové organizace jsou soukromé, to znamená, že když to tak třeba řeknu na nějakém příkladě, tak vy jako fyzické osoby, jako občané, nemáte v podstatě automaticky nárok na nějakou službu, pomoc ze strany občanského sdružení třeba, protože to je soukromá organizace stejně tak jako třeba firma. Takže ona si sama rozhoduje, komu tu pomoc poskytne, jo, je to na ní. Nemáte tam nějaký právní nárok, jako třeba od státních institucí. Neziskovému sektoru se někdy také říká nevýdělečný sektor, dobrovolnický sektor, třetí sektor, protože, jak se vidíte, ty bubliny jenom třetí. A vlastně úzce ten sektor souvisí s rozvojem občanské společnosti. Hodně se poslední dobou mluví o veřejné prospěšnosti.
To znamená vlastně poslední legislativní projednávání by měla zpět k tomu, aby právě neziskový sektor už nebyl vymezen těmi právními formami organizací, ale právě tím, že ta organizace získá statut veřejné prospěšnosti. Takže to k těm sektorům. Samozřejmě neziskový sektor je propojen jak s tím biznesem, to znamená, že třeba může získávat finanční prostředky právě od firem, může s nimi spolupracovat, což uvidíte i potom na příkladu některých služeb neziskovek.cz. A zároveň i spolupracuje se státním sektorem, taky dostává třeba dotace z hlediska informací, je tam hodně překryvů. Takže uvidíte, že se to často, že ty sektory spolu často spolupracují. Říkala jsem, že vlastně neziskový sektor je vymezen těmi právními formami. Vidíte, že se tam řadí běžně občanská sdružení. Je to registrovaná podle zákona číslo 83 z roku 1990 o sdružování občanů. Občanská sdružení vlastně navazují volně na tu tradici spolkové činnosti už vlastně třeba za první republiky nebo i dříve. A občanská sdružení jsou typicky třeba sportovní nějaké kluby nebo mateřská centra, nějaké třeba lokální skupiny obyvatel jedné obce nebo více obcí, kteří třeba se starají o tu lokalitu nebo mají nějaký zájem, který je spojuje. A proto, aby vlastně mohli fungovat, aby mohli být organizovaní a měli třeba ulehčenou správu financí, tak založí občanské sdružení a tu činnost směřují hlavně pro sebe, jakoby dovnitř toho sdružení. Potom, trošku přeskočím, ale máme tam obecně prospěšné společnosti. Ty se registrují podle zákona číslo 248 z roku 1995 sbírky o obecně prospěšných společnostech. A obecně prospěšné společnosti už jsou více zaměřeny jakoby na veřejnost, zabývají se veřejně prospěšnou činností, to znamená poskytují služby všem rovnoceně za stejných podmínek. Naše organizace je právě třeba obecně prospěšná společnost, my jsme servisní organizace, takže přesně ta forma koresponduje s tím naším posláním, že poskytujeme nějaké služby vlastně komukoliv za nějakých předem daných podmínek. Nemůžeme říct, já nevím, vám dáme kurz za 1000 korun a vám ho dáme za 5000, protože jste byla, či to firma de facto může udělat, pokud třeba nemá jasně daný cení. Další forma je nadace a potom nadační fond. Nadace a nadační fondy jsou registrované podle zákona číslo 227 z roku 1997 o nadacích a nadačních fondech. Nadace a nadační fondy vlastně mají za cíl shromažďovat nějaké finanční částky, nějaké peníze a přerozdělovat je potom dál na nějaký předem daný účel, který mají ve statutu a pro který byly zřízeny. Takový příklad třeba, který se mi líbí, tak existuje v Francii nadace, která se jmenuje Zelidža a ta podporuje cestování mladých lidí, myslím, že už je 26 let, myslím, že to města. A vznikla vlastně tak, že nějaký člověk, jehož jméno neznám, tak vlastnil důl na diamanty někde v Africe a vlastně ty diamanty mu vynášely vždycky každoročně nějaké peníze, které uložil do banky a vyšel si z těch peněz z toho účtu vlastně šly na konto této nadace, která potom vypisuje vlastně programy, vlastně takové grantové programy, kam se mohou mladí lidé hlásit a
mohou vycestovat, dělat nějaký projekt a prostě takhle to funguje. A u nás ty peníze vlastně pochází z nadačního investičního fondu, který se ale postupem času tenčí, tam jsou peníze zase z privatizací z počátku 90. let. Potom ještě máme církevní právnické osoby, které jsou registrované podle zákona číslo 3 z roku 2002 sbírky o církvích a náboženských společnostech. To jsou typicky různé, různé náboženské skupiny, třeba i sekty a tak dále. Jaké informace neziskové organizace potřebují? Tak, odpověď je taková, že asi úplně stejné, nebo ne úplně stejné, ale z větší části podobné jako každá jiná organizace. Plus jsou tam některá specifika. K takovým těm běžným věcem, co každá organizace potřebuje, tak jsou informace právního charakteru, to znamená o nové legislativě, připravované legislativě, o různých předpisech, standardech a tak dále. Potom to jsou informace, které budou zajímat hlavně účetní a odborníky na daně. Účetnictví je úplně stejné u neziskových organizací jako u každé třeba jiné firmy. Třeba navíc obecně prospěšné společnosti mají povinnost mít zprávu auditora ve své výroční zprávě, takže vidíte, že i nějaká kontrola tam je, na rozdíl třeba od občanských sdružení, které auditované být nemusí a vlastně ani žádné informace o sobě zveřejňovat nemusí. A potom informace týkající se daní, opravdu všechny ty věci platí stejně, protože se řídí zákonem o účetnictví nebo o DPH a tak dále. Co je ještě důležité u těch daních, tak tam je zase dobré ještě vědět, jaké daňové zvýhodnění plyne firmám vlastně pro, pokud poskytnou dar neziskové organizaci. To je jeden z argumentů, když organizace hledá peníze, tak aby věděla, co může té firmě na tom dárci jako fyzické osobě nabídnout. Další typ informací se určitě bude ještě týkat financí. Zejména jde o právě různé grantové výzvy, dotační programy, různé tendry a tak dále. Informace z oblasti personalistiky a vzdělávání. Patří tam třeba informace o volných pracovních místech, nebo naopak zase informace o lidech, kteří by chtěli pracovat v neziskovém sektoru. Informace o různých vzdělávacích akcích, konferencích a tak dále. Potom jsem vypíchla ještě informace o trhu a konkurenci, respektive partnerech. Můžete si tam dát uvozovky, nemusíte podle toho, jak to cítíte, ale věřte, že i pro neziskové organizace ten trh prostě je reálný. I ta konkurence tam je. Existují různé projektové záměry, které by ta organizace si měla promyslet, jestli má třeba cílovou skupinu pro ten svůj projekt. Často se stává, že někdo vymyslí projekt, ale zjistí, že paralelně už nějaký podobný projekt probíhá, zaměřený na stejnou cílovou skupinu. A pak má problém sehnat třeba účastníky na konferenci, nebo má problém sehnat 50 handicapovaných lidí, aby jim prošli nějakým školením nebo se zúčastnili nějakého výzkumu, prostě, protože už ti lidi jsou jakoby rozebraní ze strany jiných projektů. To samé platí, že třeba pokud nezisková organizace teprve vzniká, tak by si měla zmapovat ve svém regionu a ve svém oboru, co už existuje, které organizace působí, co dělají, jak fungují, aby
aby neměli už z začátku tu nevýhodu, že jim ta konkurence bere vítr z plachy. Mám tam omítku ještě partneři. Samozřejmě, že neziskové organizace i vzhledem k tomu, jak fungují vlastně projekty, tak se sdružují, vytvářejí sítě nebo třeba vždycky za nějakým konkrétním účelem nějaké partnerství, spolupracují spolu, ať už se doplňují tou činností, nebo třeba se zabývají tím samým tématem. Další informace, které určitě nezisková organizace potřebuje, jsou kontakty. Kontakty můžou být na jednotlivé odborníky, kontakty na média, na firmy, které poskytují nějaké výhody, nebo na nadace, nadační fondy. Mohou to být kontakty třeba na účetní, kteří mají zkušenost s neziskovým sektorem a tak dále. Dění v oboru a trendy v České republice, v Evropské unii, ve světě. Určitě každá nezisková organizace musí si sledovat tu svoji oblast. To znamená, že třeba člověk v Tísni si jistě sleduje dění ve světě, dění, co se týká konfliktů v těch konkrétních oblastech, humanitární pomoci a tak dále. Trendy, určitě se to týká třeba i technologií, které té organizaci pomáhají vlastně pracovat efektivněji. Jako příklad bych uvedla třeba dokumenty a vůbec nástroje společnosti Google, které jsou zdarma a pokud je třeba nezisková organizace použije, tak může něčem ušetřit. Může, jako pokud ti lidi s tím umí a něco jim to přinese. Další informací jsou jistě statistiky, těmi se operuje třeba právě při podávání projektů nebo vůbec pokud organizace chtějí vědět, jak se na tom stojí ve svém regionu, ve státě a tak dále. To vám pak ještě ukážu, my máme na webu statistiky počtu neziskových organizací. Takže například ty statistiky jsou možné dohledat. A další, nebo vlastně poslední typ informací, ale jestli vás ještě něco napadne, tak jsou zahraniční příležitosti a kontakty. To znamená příležitosti na různá stipendia, možnosti třeba partnerství se zahraniční organizací, zejména třeba pokud se dotýká potom projektů přeshraniční spolupráce, tak tam tyhle ty informace jsou velmi cené. A ukázalo se výzkum, který je z roku 2003, že těch informací je málo, a nebo možná někde jsou, ale k těm organizacím se nedostávají. Takže tam by třeba byla i příležitost vymyslet nějaký projekt, kdyby to někoho zaujalo, tak určitě se může o tohleto pokusit. Jaké ty informační služby nebo informace mají být? Určitě musí být správné, to znamená ověřené. To vám povím takovou perličku, co se mi povedlo zveřejnit sice ověřenou, ale nesprávnou informaci. Napsala jsem článek o tom, jak neziskové organizace mají využívat datové schránky. Mají tu povinnost využívat datové schránky. Pak jsem se dozvěděla, že to není pravda. Pak jsem se zase dozvěděla, že to pravda je, ale vzhledem k tomu, že jsem už neměla tu sílu pořád ověřovat na ministerstvu vnitra a firmě, která má starosti datové schránky, respektive Česká pošta, tuhletu informaci, tak jsem to radši nechala být. Tam byl problém, že ministerstvo plánovalo vydat seznam výjimek, kterých typů organizací se povinnost mít datové schránky netýká. A v té době, kdy jsem to řešila, tak prostě ta výjimka nebyla a ta informace jednou přišla taková, jednou maková. Takže možná rada, pokud nevíte, tak radši se do ničeho takového nepouštět.
Ty informace určitě každý chce hrozně rychle. Včera bylo pozdě, to určitě znáte, pokud někde pracujete, že po vás každý chce hned všechno teď. A pokud možná také zdarma. Ty informace musí být relevantní, to znamená zacílené pro toho, pro komu přináší užitek. Musí být zasazeny také do nějakého kontextu, to znamená, pokud třeba příklad uvedu, píšu článek na web nebo do zpravodaje, tak ty informace, ty důležité uvedu na začátek, aby to uhodilo do očí, aby ta informace zaujala. Potom teprve to dále rozvíjím. A samozřejmě uvádím do kontextu s tím, co se třeba už stalo v té věci, uvádím nějaké další odkazy, vysvětlující poznámky a tak dále. Ty informace musí být vyhovující jak obsahem, tak i formou. Bohužel se potvrzuje, že lidi, a to i v neziskovém sektoru, neradi čtou a málo čtou a nechtějí číst. A nechtějí číst hlavně z obrazovky. A prostě obrazová informace vede. Takže to je třeba důvod, proč my, když jsme předělávali náš časopis na elektronický zpravodaj, tak jsme povolali nebo nechali si grafika a poprosili ho, aby to udělal stravitelné pro lidi. No a vidíte, že určitě nás bude trápit problém, že za informaci nikdo nechce platit, nebo ukažte mi někoho takového, kdo chce. U nás jedním příkladem to, že třeba placené rešerše si téměř nikdo neobjednává za ty dva roky, co jsem neziskovkář.cz, tak jsem dostala teďka první objednávku na rešerši a myslím si, že to byl případ, kdy ta organizace měla v projektu vyčleněny peníze na tyhle ty účely. Ne, že by je to napadlo, nebo už byly tak úzký, že si to prostě objednali. A zase takovým příkladem, kdy to funguje, tak to je grantový kalendář, který si organizace objednávají. On teda není drahý, ale je vidět, že to, co nese peníze, tak za to si člověk připlatí. Já bych teďka přišla k tomu, co děláme, a budu mít i nějaké odbočky jinam, tak abych tady vlastně jenom nepropagovala naší organizaci, ale spíš chci mluvit o tom z toho pohledu, co já dělám denně nebo týdenně, měsíčně, abyste viděli, co všechno se dá a třeba vás to i nějak motivovalo k tomu, čím byste se chtěli zabývat. Jak jsem řekla, jsme servisní organizace, znamená to, že nejsme žádná jakoby střecha nebo žádné centrum, kde by museli být organizace členem. A samozřejmě mohou, protože máme klub, ale jsme spíš bráni jako autorita, protože už neziskovém sektoru působíme 15 let minimálně. Takže naší činností je vzdělávání, poradenství, potom informační služby, publikační činnost, agenturní služby a služby typu PR. Ve vzdělávání máme kurzy, takzvané otevřené kurzy, kam může přijít každý, kdo si najde téma, se mu líbí se mu termín, takže přijde. Ty kurzy jsou na různá témata, jsou zaměřené hlavně na management neziskových organizací nebo lidi, kteří třeba komunikují s veřejností a tak dále. Já to tady nebudu rozvádět, nechám tady potom natáčky, kdo byste chtěl, si můžete vzít. Ta nabídka kurzu je vlastně taková stručná charakteristika toho, co děláme. Máme i workshopy, kde se potom účastníci můžou procvičit už konkrétně nějakou dovednost. A mají potom hotový nějaký výstup, který můžou použít na své organizaci. Pak máme roční rekvalifikační kurzy.
na manažera neziskové organizace, lektora, konzultanta, takže i takovéhle dlouhodobé vzdělávání děláme. A občas pořádáme i konference a různá odborná setkání, třeba se zahraničními hosty. Další činnost, tak to je poradenství, poskytujeme konzultace a různé organizační analýzy. K těm analýzám patří analýza vzdělávacích potřeb organizace a nebo potom procesní audit v podstatě. U informačních služeb se nebo respektive ty rozvedu v dalších slidech víc. Takže stručně teďka máme různé katalogy, databáze, různé inzertní servery, které patří pod náš portál a poskytujeme také referenční služby, rešerše, odpovídáme dotazy, respektive konzultujeme a sledujeme a vytváříme statistiky. Do publikační činnosti patří právě zpráva webu, plnění webu, náš zpravodaj a vydávání různých publikací. Agenturní služby znamenají administraci grantových programů pro nadace, nadační fondy nebo i jiné instituce a potom služby nebo aktivity v oblasti public relations, tak tam patří soutěže Žihadlo. Je to soutěž o nejlepší veřejně prospěšnou reklamní kampaň, mediální kampaň neziskové organizace a soutěží se v kategoriích televizní spot, rádiový spot, internetový projekt a tištěná reklama. Teďka akorát proběhla uzávěrka přihlášek a v listopadu bude vyhlášení. Je to poměrně zajímavá soutěž, protože právě neziskové organizace můžou získat ocenění za to, jak spolupracovali s reklamní agenturou a co se jim povedlo právě na poli sociální reklamy. Další věc je tedy inzerce. A kromě toho, že máme různé inzertní servery na práci, na třeba různé věci nepotřebné, ale zase potřebné pro někoho jiného, tak nabízíme i placený prostor pro inzerci v rámci našeho portálu, protože máme velkou návštěvnost a poměrně specifickou cílovou skupinu. Portál neziskovky.cz je poměrně rozvětvený, je to takový významný portál, informační portál neziskového sektoru. Zveřejňujeme tam různé novinky, zprávy, které se můžou hodit neziskovým organizacím, ať už to jsou různé grantové výzvy, výzvy pro různé akce, výzkumy, příležitosti typu vzdělávání nebo nějaké zahraniční stáže. Prostě v podstatě cokoliv, co se hodí pro pracovníky v neziskovém sektoru a nejenom pro ně. Máme tam dále kalendář akcí, kde si může jakákoliv organizace, nezisková organizace zveřejnit, jakou akci pořádat, třeba benefiční koncert nebo nějaké divadelní představení, den otevřených dveří. V podstatě cokoliv, kromě tady vzdělávacích akcí, které zveřejňujeme na serveru studujte.cz. Studujte.cz slouží pro vyhledávání vzdělávacích nabídek, které ať už neziskové organizace, tak i třeba firmy poskytují pro neziskový sektor, ale v podstatě tam najdete cokoliv, co se týká vzdělávání. Databáze finančních zdrojů, tak tam se může kdokoliv zdarma podívat na to podle třeba regionu, podle nějaké oblasti, která ho zajímá a podle data a vyhledat si granty, dotace, které jsou zrovna vypsány, jsou tam uzávěrky, kontakty, jsou tam informace o tom, pro koho vlastně jsou ty peníze určeny na finále, jaká je cílová skupina, jaké typy činností ten grant podporuje a podobně. Vzdělávání, tak protože sami školíme, tak právě na tom portálu je i nabídka našeho vzdělávání.
diskuzní fórum je takový prostor, kde si mohou lidé vyměňovat své zkušenosti, mohou se ptát a prostě se nechat odpovědět. A vznikají tam potom docela zajímavé třeba odpovědi na nějaké problémy týkající se často právních věcí, učednictví, ale i jiných oblastí. Třeba kde sehnat schránku na veřejnou sbírku, takovou plastovou schránku, kterou dáte někam do prodejny. Podívám se na burzu práce. Burza práce je patrně největší databáze pracovních míst v českých neziskovkách. Je to samozřejmě, si tam můžou zveřejňovat inzeráty nejenom přímo nevládní neziskové organizace, ale i třeba příspěvkové organizace, školy, jako firmy vyhazují, pokud tam nemají nějakou nabídku pracovního místa třeba pro tělesně postiženého, to se tam většinou nedostane, ale jinak ty ostatní neziskové nebo státní samosprávní subjekty, ty tam můžou být. Přibývá tam zhruba 300 nových inzerátů za měsíc. Součástí toho serveru je personální poradna. To znamená poradna v uvozovkách, jsou tam rady, jsou tam zákony, různé informace týkající se právě zaměstnávání v neziskovém sektoru, což je úplně stejné jako zase kdekoliv jinde, protože platí i na neziskové organizace zákon o zaměstnanosti. Platy nejsou stanoveny, prostě ta organizace takové platy, které si navrhne, tak takové má, nejsou žádné tabulkové. Elektronický bulletin s novinkami se může objednat každý, kdo hledá práci nebo chce dostávat novinky právě z té sekce informační, z té burzy práce. A je to týdenní přehled nových inzerátů, takže pokud hledáte brigádu práci nebo i nějakou dobrovolnickou činnost, tak si můžete zaregistrovat, aby vám to chodilo e-mailem. Samozřejmě, že součástí tedy i nabídka dobrovolné práce a dobrovolné práce pro jednotlivce a dokonce plánujeme i rozjet dobrovolnickou práci pro firemní kolektivy. Ta adresa je práce.neziskovky.cz. Já vám ukážu. A takové vypadá naše burza práce. A ještě se vrátím na hlavní stránku. Hlavní stránka vypadá takhle. Je tam barevné menu, podle kterého se můžete orientovat. Plánujeme tu podobu těch stránek trošku změnit, protože chceme to asi víc přehlednit. Je tam toho teďka hodně a chceme to odlehčit tak, aby lidi informace našli, ale nemuseli, protože většinou mi zavolají a já jim řeknu zelené menu, prostřední nápis dárcovství a prostě trvá to hrozně dlouho, než se v tom lidi zorientují, takže i přání zvedení je jakoby zjednodušit tu orientaci z té hlavní stránky. Další dílčí server neziskovek.cz je Bazar. Je určen, nebo původně byl určen hlavně pro spolupráci neziskovek a firem.
Firmy často třeba odepisují počítače nebo se potřebují zbavit nějakého nábytku, nebo je napadné, že když vyrábí hrábě, tak by je mohly darovat nějaké organizaci, která udržuje třeba park. Tak právě proto je určen bazar. Může si tam každý zveřejnit takovýhle nekomerční inzerát a buď se třeba zbavit nějaké věci, kterou on nepotřebuje, ale třeba té neziskové organizace by to mohlo udělat radost. A třeba mě napadá, jestli máte doma klubíčka po babičce, tak prostě někde zase se háčkuje, jo, tak to tam můžete nabídnout. A zase naopak, nebo hodně tam frčí pronájmy. Zatím teda ten pohyb tam není moc velký, přibývá tam zhruba 20 nových inzerátů měsíčně, je to teprve jako i v počátku, není to tak dlouho, co se ten bazar rozjel, ale snad to bude třeba lepší. A součástí toho bazaru jsou i sběrny šatstva nepotřebných věcí, takže když budete tápat kam s oblečením, nebo nevím, jestli máte tady v Brně třeba takové ty mobilní boxy, kam se dá vložit oblečení, tak se můžete podívat, třeba tam bude i nějaká sběrna, která je otevřená třeba celoročně a můžete tam sezónní oblečení odložit. Bazar je na adrese bazar.neziskovky.cz. A vypadá právě takto. Takže vidíte, že tady dole je nabídka, ta je rozdělená nahoře podle těch kategorií a ještě vlastně tenhle ten server obsahuje aktuality ze společenské odpovědnosti firm, protože ten bazar právě vznikl z projektu, který pojednával o společenské odpovědnosti firm. Dalším dílčím serverem je katalog neziskovek. Katalog neziskovek se dříve jmenoval databáze neziskových organizací. Potom byl vlastně přetvořen do podoby katalogu. Myšlenka je mít katalog právě produktů a služeb neziskových organizací v České republice. Nemá to být čistě adresář nebo nějaký seznam registrovaných neziskovek. Katalog, já vám to ukážu, jaké má kategorie, jak se v něm hledá. A ten katalog má tu výhodu, že si ho neziskové organizace mohou, ty záznamy si mohou neziskové organizace sami aktualizovat, mohou si tam vložit logo, mohou tam zveřejnit o sobě, popis, veškeré kontaktní údaje, je tam prostě vidět, s čím se zabývají, takže i like, i někdo, kdo nemá ponětí vlastně o činnosti neziskové, tak si tam může najít podle klíčového slova třeba útulek nebo péče o staré, tak si tam najde právě organizaci, kterou potřebuje třeba ve svém městě nebo ve svém regionu. Ten katalog je pro všechny oblasti činnosti neziskových organizací a aktuálně tam je 1265 záznamů, jsem se dneska dívala. Samozřejmě, že těch neziskových organizací existuje tisícovky. Občanské sdružení je zhruba něco mezi 6 a 7 tisíci, takže vidíte, že tam ty organizace určitě nejsou všechny, že je to jenom část. A ten náš katalog funguje na základě dobrovolnosti, to znamená, že kdo chce být vidět, tak se zaregistruje. Na druhou stranu v podstatě neexistuje ucelený zdroj, ucelená databáze neziskových organizací. Těch zdrojů je několik a pokud děláte rešerši právě na neziskové organizace z určité oblasti, tak musíte využít těch zdrojů více. Existuje evidence nestátních neziskových organizací na portálu veřejné správy. Spravuje to teďka po ministerstvu informatiky, právě ministerstvo vnitra. A
tam jsou ty organizace, vlastně tam jsou občanská sdružení, jsou tam obecně, no, jsou tam všechny typy neziskové, ale zase je jenom na nich, jestli o sobě podají tomu úřadu informace typu, že tam zašlou své stanovy, ověřenou registraci a tak dále, aby je tam právě zanesli a aby tam figurovali. V některých grantových žádostech se právě tahle ta podmínka vyžadovala, aby organizace v té evidenci NNO zaneseny byly. Takže to bylo možná i tak to dodatný stimul, proč se tam těch organizací dostalo víc. Ale úplně povinně vlastně má organizace jenom registraci, počáteční registraci. U občanských sdružení se organizace registruje na ministerstvu vnitra, OPSky se registrují na příslušném soudě, rejstříkovém soudě v tom místě sídla. To samé na nadace a nadační fondy. Takže katalog je takový dobrý prostor, kde se ta organizace může prezentovat. Je tam jednoduché vyhledávání a registrace, je to zdarma. Katalog je na adrese katalog.neziskovky.cz. Já vám ho ukážu. Tak v tom horním poli právě se dá vyhledávat. Dá se vyhledávat v názvu organizace, v tom popisu její činnosti, nebo potom si můžete procházet ty jednotlivé kategorie a vyhledat si podle toho, z jaké oblasti neziskovou organizaci potřebujete. Pokud se chce organizace registrovat, tak vyplní tady ten formulář, odešle ho a v podstatě po schválení administrátorem, což jsem já nebo moje kolegyně, tak řekněme do 48 hodin garantujeme, že tam bude. To samé, protože si tam ta organizace vlastně zvolí svoje přihlašovací údaje, svoje heslo, takže může kdykoliv se přihlásit, ten údaj si změnit, když si třeba změní svýho, tak prostě si tohle to udělá sama. Takže pro nás to není zase tak pracné a je to flexibilní. Ještě teda další možnosti vyhledávání v katalogu jsou podle kategorie. To jsou ty kategorie, které jste viděli na té hlavní stránce. Podle regionu, nebo přímo můžete vyhledat podle konkrétní obce, anebo tohleto kumulované pole, které bylo na hlavní stránce katalogu, kde můžete vyhledávat svůj textově. Tady potom jsou nově přidané organizace. Třeba to je krásná beruška. Jak tady vidíte ten křížek evidence NNO, tak pokud je to červený křížek, tak to znamená, že ta organizace v té evidenci na ministerstvu vnitra není zaregistrovaná. Tam funguje na základě takové dohody, že my tyhle informace dostáváme. To znamená, pokud se organizace objeví nebo nachází v té evidenci, tak se automaticky jednou za den někdy v noci provede kontrola a pokud ta organizace tam je, tak se jí tam udělá, taková zelená fajfka, že ano, občanské sdružení Czech Design CZ je v evidenci NNO, což může značit, že je prověřená ta organizace, nebo že prostě je transparentní, řekněme. No, není to úplně pravda, ale jakoby dává o sobě vědět, že se o sebe stará, že komunikuje s veřejností a že prostě pravděpodobně na ní bude spolek.
Takže tu máme katalog neziskovek. Pokud vy budete v nějaké neziskové organizaci a nejste v katalogu neziskovek, tak se můžete zaregistrovat hned, jak tady skončíme. Grantový kalendář, už jsem o něm mluvila, že to je vlastně náš placený produkt. Zasíláme ho jednou týdně nebo jednou za 10 dní, právě zaktualizovaný. Přibývají tam nové grantové a dotační výzvy, nové programy. Primárně vybíráme programy, které se hodí pro neziskové organizace, ale samozřejmě, že u konkrétního programu je třeba více možných žadatelů, možných typů žadatelů, takže jsou tam i zdroje pro příspěvkové organizace, školy, obce, různé spolky, svazy, obcí a tak dále. Jsou tam zahrnuty programy ministerstev, krajů a obcí, různých nadací, nadačních fondů, a to českých i zahraničních. Jsou tam různé výzvy velvyslanectví, samozřejmě evropské programy a další programy grantujících subjektů. Grantový kalendář je generovaný právě z databáze finančních zdrojů, o kterou se stará moje kolegyně, a je tam, je to prostě v podstatě garantovaná informace. My ty informace velice pečlivě přibíráme z těch originálních zdrojů, to znamená z těch samotných grantových výzev, takže jsou ty informace zaručené. Není to, nemáme to uděláno tak, jako třeba eConnect, že tam může kdokoliv zadat jakoukoliv informaci, tohle si hlídáme, aby bylo správně. Samozřejmě, že každá organizace, která vypíše grant, tak může si tu svoji výzvu v grantovém kalendáři nechat zveřejnit. Může to udělat zdarma, pouze pokud třeba má zájem o nějakou lepší propagaci, to znamená grafické zvýraznění, jakoby inzerátek, třeba s logem, tak si může předplatit a mít tam placenou inzerci. Ale jinak kdokoliv, kdo grantuje, tak může zveřejnit informace o svém programu a vlastně tak to výběrové řízení podpořit. Grantový kalendář vypadá takhle. Některé ty záznamy, když jsou nové, vlastně když tam jsou za poslední 14 dní nové záznamy, tak jsou podbarveny zeleně. Tady to teďka nevidíte, protože jsem řízla jenom kousek, aby to bylo čitelné. Ale potom je v tom jakoby rychlejší orientace, když se podíváte, co je zeleně, tak to pravděpodobně přibylo a máte si toho všimnout. A grantový kalendář je to proto, že ty výzvy jsou tam zařazeny podle právě data u závěrky. Může to datum být nějaké konkrétní, anebo tam jsou potom průběžné u závěrky, to znamená programy, které trvají, mají třeba několik uzávěrek za rok a trvají pořád dál, anebo mají naprosto průběžnou uzávěrku. To znamená, že se třeba schází nějaká komise a průběžně vybírá projekty, které podpoří. Zpravodajství neziskovek, tak to je teďka v podstatě asi půl roku nový náš produkt. My jsme dřív vydávali tištěný měsíčník, který se jmenoval napřed Grantis, napřed byl ten ICN, pak Grantis, a potom se přejmenoval na měsíční neziskovky CZ. Vzhledem k tomu, že tištění stojí peníze, tak jsme se rozhodli přejít na elektronický zpravodaj, zachovat pěknou grafickou úpravu, v podstatě i rozsah, ten se za stolik nezměnil, ale posílat ho vyloženě e-mailem tak, aby ho lidi dostali rychleji, aby si ho mohli nebo nemuseli vytisknout podle toho, jak preferují číst. Myslím si, že je to i flexibilní vzhledem k té výrobě toho produktu, že pokud potřebujete něco narychlo změnit, dodat,
tak je to vždycky rychlejší úprava, nemusí se tam počítat s tou dobou pro tiskárnu. Ten svět neziskovek chodí každou první středu měsíce e-mailem každému, kdo se zaregistruje pro jeho odběr. Samozřejmě ho posíláme i našim členům klubu a posíláme ho, nebo respektive dá se stáhnout i na našem webu, je tam archiv, takže pokud byste měli zájem o nějaké konkrétní číslo nebo i o všechno, tak je ke stažení. Co obsahuje? Je tam samozřejmě zpravodajství, jsou tam informace pro řízení a rozvoj neziskových organizací, různé informace o vypsaných grantech, dotacích. Využíváme v podstatě ty naše informační produkty, vždycky tam z toho uděláme takový koktejl, aby byl každý spokojený, aby tam bylo od každého něco. Jsou tam potom nějaké články třeba úspěšných projektů z praxe. Jsou tam informace typu právní, účetní a daňové problematiky, jsou tam různé odpovědi na dotazy, rady, možnosti vzdělávání. Vždycky v každém čísle je rozhovor s nějakou zajímavou osobností, jsou tam ankety, sledujeme dění z rady vlády pro nevládní neziskové organizace, takže i tohleto vážnější téma. Vždycky děláme každý měsíc anketu, je možno ve společenské rubrice třeba někomu poděkovat nebo zveřejnit nějakou významnou personální změnu v organizaci a tak dále. Pokud byste někdo se tématem neziskového sektoru zabýval a nemáte kde publikovat, tak určitě si na mě nechte kontakt a můžete poslat článek nebo nějaký tip. Další takovou pomůckou na našem portálu je daňový kalkulátor. Ten vznikl v rámci projektu, který se věnoval dárcovství, filantropii, společenské odpovědnosti firem. A je taková pomůcka, která slouží k optimalizaci daňové povinnosti prostřednictvím darů. Úplně po lopatě to znamená to, že když vy jako fyzická osoba nebo vaše firma nebo jakákoliv firma se rozhodne darovat na nějaké veřejně prospěšné účely finanční částku, tak si můžete spočítat, jak si uledíte právě na odvedené daně. Je tam taková jednoduchá kalkulačka, vy si na začátku vyberete, pro koho to chcete spočítat. No, takže zvolíte druh poplatníka. Řekněme, že třeba jste OSVČ, takže vyplníte tady ty požadované údaje a informativně vám to vypočítá, při jaké výši daru vám to ušetří, jaké částky. A pro firmy zase podobný formulář. Teďka novinkou, vlastně asi měsíc starou, je kalkulátor náhradního plnění. Ten se týká zaměstnávání osob se zdravotním postižením, to znamená, pokud znáte, něco vám říká zákon o zaměstnanosti číslo 435 z roku 2004 sbírky, tak v něm jeho součástí je právě povinnost zaměstnávat určitý počet nebo určité procento, teď to jsou 4% zdravotně postižených lidí. A pokud jste tedy, nebo jste byli zaměstnavatelé a máte více než 25 zaměstnanců,
tak tuhleto povinnost automaticky ze zákona máte. Vy buď můžete zaměstnat ty osoby, anebo se tomu vyhnout, nebo prostě to nahradit tak, že využijete takzvané náhradní plnění, to znamená, že nakoupíte produkty nebo služby od jiných zaměstnavatelů, od organizací, které ty zdravotně postižené zaměstnávají. To znamená od chráněných dílen nebo jiných zaměstnavatelů, kteří mají aspoň 50% zdravotně postižených zaměstnanců. Tím se to dá jakoby obejít, nebo prostě je to druhá zákonná možnost, jak ten podíl splnit. Třetí taková možnost je v podstatě zaplatit částku do státního rozpočtu, ale je to si ta nejméně výhodná možnost, protože ta částka je poměrně vysoká, takže většinou ten zaměstnavatel, pokud třeba nemá podmínky nebo z nějakého důvodu nechce zaměstnávat zdravotně postižené, tak volí tu možnost náhradního plnění a odebírá ty služby a produkty. Třeba řekněme si pronajme prostory, kde je kavárna, kde pracují zdravotně postižení a může tam třeba uspořádat nějakou firemní akci, nebo existuje nevím, to občanské sdružení nebo OPS, která poskytuje lázeňské služby, masáže, různé rekonvalescence a tak dále, a zase tam pracují zdravotně postižení. Zdravotně postižení myšleno jako fyzicky i mentálně. Takže tenhle ten kalkulátor, ten vám taky ukážu, protože na tom jsme teďka dělali. Tak to nevím, co tam zachybu teďka. Nicméně ten kalkulátor, aspoň vidíte obrázek, vypadá takhle. Je tam možnost jako přidat ty osoby, přidat se počet osob, a nebo naopak odebírat, a podle toho se průběžně počítá ta výše náhradního plnění, která ještě zbývá. A pokud by se to třeba někde mohli využít, tak poměrně užitečná věc je, že se ty výsledky můžete potom vytisknout. Kromě toho, že máme elektronické informační služby a služby po telefonu, tak máme i služby takřka na místě u nás, na Malé náměstí 12, v Praze, vedle Staroměstského náměstí, máme také knihovnu. Ta knihovna je, vidíte, že má zhruba 3600 knihovních jednotek, že je relativně malá, ale je to knihovna, která je specializovaná na neziskový sektor a na jeho řízení. Je vlastně tvořena, ta akvizice je v podstatě jenom z darů, ale vzhledem k tomu, že máme za partnery několik velkých nakladatelství, kde se produkuje literatura, kterou chceme mít ve fondu, takže není problém. Ze začátku ta knihovna vznikla vlastně ze zahraničních darů, takže zahraniční literatura tam taky je. Poslední dobou tedy ta zahraniční literatura už nepřibývá, máme spíše českou produkci, ale máme, říkám, ty knihy z těch nakladatelství, jako je třeba Grada, Asty, Anak, Portál. A potom samozřejmě nezisková organizace, pokud mají nějaký projekt a v rámci něho publikují, tak ty publikace my taky dostáváme. Máme kromě publikací, kromě knih a brožur ve fondu také časopisy, výroční zprávy českých neziskových organizací. Dříve
jsme jich měli hodně, v podstatě jsme měli nějaký archív, ale protože už nám dochází prostory, tak jsme to zredukovali a budeme si schovávat vždycky uplynulý rok. Výroční zprávy jsou v podstatě skoro vždycky na webu té organizace, takže jsou dohledatelné, takže už není třeba plnit tu funkci toho archivu výročních zpráv českého neziskového sektoru. Výpoční služby, výpoční dobu máme každou středu. Máme tam teda polední pauzu, jinak je to od 10 do 12, od 1 do 6. A je možno si přijít půjčit domů publikace, které máme víckrát. Pokud je máme jednou, tak je možnost je studovat na místě nebo případně si okopírovat třeba nějaký článek nebo pár stránek z knihy. To určitě jde. Máme studovnu, máme k dispozici notebook pro uživatele, kde běží katalog, nebo prostě je možno tam pracovat, když někdo nemá svůj. Většinou už si uživatel nosí svůj notebook, máme připojení, bezdrátové připojení k internetu, takže je možno se připojit a pracovat si tak, jak je libu. Elektronický katalog je Klavius. Nemáme modul výpůjček, to znamená, že z našeho katalogu se nedá poznat, jestli je publikace půjčená. To je taková nevýhoda, ale zase se dá zavolat, protože máme hrozně hodnou paní, která knihy půjčuje a která je na recepci, takže to určitě lze zjistit takhle. A máme vlastně modul zpracování, máme modul katalogizace, takže zpracováváme zejména teda knihy. Ten katalog je na adrese, kterou vidíte dole, office.neziskovky.cz/klavius. Ale já nevím, musím ukazovat klávě, znáte? No tak si žil. O to není nic hezkýho, takže já to vydám. Jo, ne, teď jsem si připravila, protože mi přijde, že spíte. A včera mi kamarád ukazoval takovou hezkou reklamu a jde tam o knihovnu, tak já vám to pustím. A doufám, že tady přítomné blondýnky mají smysl pro humor. Kdo by řekl, že je to na auto? Takže to jsme byli v knihovně. Rešerše, monitoring tisku. Rešerše děláme na finanční zdroje, na informační zdroje, v oblasti neziskového sektoru, právě společenské odpovědnosti firem, to znamená třeba firemního dobrovolnictví, toho, jak firmy se starají o životní prostředí, o své zaměstnance, o svoji komunitu, ve které působí. A třeba v oblasti dárcovství. Rešerši děláme na neziskové organizace, což je poměrně taková, ještě s těmi finančními zdroji, asi jakoby nejčastější požadavek, ale říkám, rešerši většinou nedělám, většinou zodpovídám dotazy, směruju na zdroje a když mám čas, tak to dělám zdarma, protože to nechci zaplatit. A monitoring médií máme zařízený od Newton IT Media a provádíme ho jednou ročně pro členy klubu neziskovky.cz.
většinou jim to slouží jako podklad pro výroční zprávu, aby se tam napsali, kde byli citováni, kde se vyskytli, v jakých médiích a jak úspěšné bylo jejich PR. Klub neziskovky CZ je klub, který sdružuje všechny neziskové organizace, případně třeba i příspěvkové, máme taky některé, nebo školy a tak dále, bez ohledu na to, kde působí nebo co dělají. Vlastně součástí toho servisu pro mě je grantový kalendář, zasíláme svět neziskové a další různé aktuální informace. Členové nebo zaměstnanci těch členských organizací mají zdarma přístup do knihovny, mají tedy nárok na ten monitoring médií a mají různé slevy, ať už na naše kurzy nebo na kurzy našich partnerů. H1, to jsou vlastně kurzy v oblasti webmasteringu, vlastně práce s internetem, s informačními technologiemi, jazykové OS, jazyková škola. Slevy na publikace z těch uvedených nakladatelství a slevy na další produkty a služby, ať už se to týká třeba softwaru, teďka tam máme novinku, slevy na marketingový výzkum a tak dále. Takže prostě jsou to výhody, je to balík výhod pro ty organizace. Oni platí nějaký roční poplatek a za to vlastně mají možnost využívat tyhle ty výhody. Zároveň je znamená různé klubové akce, třeba ať už to jsou akce typu nějakého setkání určité skupiny lidí, kteří pracují v neziskovém sektoru, nebo třeba pozveme nějakého zahraničního lektora, tak právě členové klubu mají možnost se zúčastnit téhleté akce, která je určena přímo pro mě. Nebo třeba jsou zvýhodněni podle toho, jak je to tato. No, jsme i na YouTube, máme tam spot, máme tam ještě z doby, kdy se pořádal, kde se dělá kampaň 30 dní pro neziskový sektor, tak tam jsou nějaké spoty, které jsem našla, které už tam byly. A můžete se taky stát našimi fanoušky na Facebooku. Tady je na mě kontakt, já bych vám teda chtěla poděkovat za pozornost, vydržela vás tady většina, tak to jsem ráda, že jsem vás úplně neuspala. A pokud máte jakékoliv dotazy, připomínky, tak můžete buď teďka, anebo zaslat mailem, nebo se za mnou dostanete a ještě nebudu chvíli spěchat na autobus, takže tady ještě budu k dispozici. Tak děkuju.